Minule jsme si ukázali, že Pepsi má opravdu zvláštní příchutě, a to především v Japonsku, kde se nebojí vyzkoušet příchutě úplně jiných typů než u nás. A výjimkou není ani velmi slavná značka čokoládových tyčinek KitKat. A že u nás vážně moc na výběr nemáme. Bílá čokoláda, mléčná čokoláda a hořká čokoláda. A možná ten nejnovější výtvor KitKat Chunky s burákovým máslem, což je ta nejlepší věc, co jsem kdy měl. Ale spíše si ukážeme top 5 nejdivnějších japonských KitKat příchutí. Páté místo, kola a citronáda. Začínáme zvláštně, protože ačkoliv tyto dvě příchutě zní vcelku normálně u například bonbónů, nezapomeňte na to, že pořád mluvíme o čokoládové tyčince se sušenkou uvnitř. Najednou už to tak normálně nezní, co? A teď chci vědět, jak chutná kolová čokoláda, protože podle recenzí to opravdu má chutnat silně jako klasická kolová příchuť a citronová příchuť. Nicméně, začali jsme až moc chutně. Bude to horší. Čtvrté místo, sýr. Někteří z vás si možná říkají, sýr? Myslíš jako cheesecake, chesekake, shisake, číský dort? Ne, myslím normální, reálný, čistý sýr. Podle recenzí tyto tyčinky voní přesněji jako kozí sýr a podobně i chutnají. A moje otázka je, proč zrovna sýr? Sýrová čokoláda není dobrý nápad a lidé sdíleli stejný názor a převažoval ten, že se jedná o snad to nejhorší, co tato společnost zatím vytvořila. Takže neděkuji. Ale bude to horší. Nebojte. Třetí místo. Pečená brambora. Když si představíte čokoládu, jakou chuť byste chtěli? Můžu vám vyjmenovat stovky dalších příchutí, které by mě napadly, než bych vůbec pomyslel na pečenou bramboru. Protože čokoláda s příchutí pečených brambor není zrovna něco, co bych ve svém životě potřeboval. Musím říkat vůbec něco dalšího? Protože mám pocit, že postupně by mohli zkusit i další opečenou zeleninu. Třeba taková smažená cibulka by mohla být vcelku fajn. No tak, já si počkám. Druhé místo. Wasabi. A nečekané příchutě přicházejí dál a dál a máme tu japonský křen, neboli wasabi, jinak řečeno ta zelená hmota, kterou si můžete dát na suši a pálí jako všechna bolest na světě, pokud dostanete kvalitní dávku. A také pořádně protáhne nosohltan, když jí sníte moc. A teď si tuhle úžasnou pálivou chuť představte ve své čokoládové tyčince. Jeste pomalu, protože byste se mohli udusit. První místo, sirup proti kašli. Pokud z předchozího místa dostanete záchvat kašle, můžete jej utišit KitKatem s příchutí sirupu proti kašli. Ne, to vážně není vtip ani Photoshop. A možná se ptáte, proč je na obale křičící muž se sluchátky a ne prostě obrázek sirupu? To je proto, že se jednalo o limitovanou edici, vydanou těsně před mistrovstvím světa ve fotbalu a měla pomoci fanouškům, které začalo bolet při fandění v krku. Geniální. A jelikož jsem dobrota sama, dám vám ještě dvě příchutě navíc. Sojová omáčka a polévka miso. Mrkněte na Google, nedělám si srandu. Já doufám, že vám toto video přišlo vtipné a možná i zajímavé, protože pokud ano, budu moc rád, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat. Taktéž můžete zmáčknout ten malý zvoneček, který vás upozorní pokaždé, když vydám nové video.